Společnost se mění rychlým tempem. Vzdělávání skoro vůbec. Každé třetí dítě v Česku nechce chodit do školy. Ředitelům z pedagogy to vyčítat nelze. Co s tím stojí stuhy Leicester a mnohde i fakt, že pracují za dva. Celou kariéru slyší, že nastanou velké změny. Reálně se změnilo jen, co si vydupali sami. Maří se tím potenciál celých generací. Maří se tím potenciál celé naší země. Chceme školy, které kladou důraz na praktičnost, na schopnost práce s informacemi, ověřování, vlastní úsudek a jeho srozumitelné vyjádření. Chceme školy, které vedle vyučování i vychovávají. Posilují finanční gramotnost, komunikační dovednosti nebo schopnost řešit problémy. Chceme školy, které proto mají vhodné podmínky, nové učební materiály, metodickou podporu a hlavně dostatečný prostor k realizaci změn. Chceme systém odborného rozvoje učitelů a jeho zohlednění v odměnách. Chceme pro ně méně papírování, lepší zázemí, včetně výstavby nových škol. Vzdělanější generace budou úspěšnější. A to zvýší úspěšnost celé naší země. Vraťme zemi budoucnost.